Takže ahoj lidi, a já jsem Jára, já vítám u mého dalšího videa a dneska si společně zahrajeme Fortnite a jsem tady společně s Honzou. Nešiky. OK. Takže čus bagr lidi, já jsem Nešiky a dneska si tady hraju s Járou Fortnite. Jo, přesně tak. Budeme hrát dua tadyhle, si můžete povšimnout. Já jsem hezká žena a on je můj krásný přítel, jo, jo. Ne. Od minule jsem level 16, což je první věc. Tady Myšiky je taky 16. Takže my taky 16. Takže si zahrajeme dneska dua. Tady dva můžete si povšimnout. 16. Co? Duo s 16. Jo? Ano, budeme double 16. A kolik to je, Honzo? Pro Myšiky? Cože? Co jsi říkal? Kolik je 16 plus 16? Momentíček. 38. 32. 32. Jenom o 6 jsem se trefil. Jo, takže dohromady jsme 32. A to je puls takový z Minecraftu, takže jdem ready. Dej ready. Jo, přesně tak. Budeme hrát tady dua společně s Myšikem, viď? Jo. Takže na to řeknu nám tohle. A já tohle. House party. House party. To jde, jste to přišel. Ty sám jsi někdy party, víš, doma. Máš taky někdy doma party. Já. Počkej, jsme spolu. Jo. Jsme spolu. Jsme? Kde jsi? Já nevím, já tady mám ještě loading, takže... Poho? Kam půjdem? Nevím. Jaro. Já bych sem šel. Sem! Kam? Tak dobře. Do farmy, jo? Jo, protože Tidelands a Tidelands na těch farmách jsou looty, které jsem pojmenoval kouzelná kukuřice 13. Skáčem za 3, 2, 1, teď. Bum. Když tak, pokud se vám toto video bude líbit, určitě tam hodte like nebo odběr, viď? Jo. A pokud se vám budu líbit já, tak do komentářů a budu hrát s Járou ještě. Jo, určitě. Jo. Než přijde tsunami a odveze tě. Bacha, tady jsou týpci. Jo, já si jdu pro čestku, počkej. Kámo, tam je taky týpek. Kde jsi, já se bojím. Já jsem v dolách. Máš čestku? Jo. Chceš shield poušny? Jo. Hele, sice je tomu jediný, ale já mám pistolku, takže ti dám shield. A budu tě chránit, jo? Já jsem pevnost bojard. Budeš taková moje děvka. Jo. O, nemusíš. Já mám blue. Crossbow. Já mám. Já tomu říkám po anglicky. Crossbow je starý. Lepší je kůž. To je to tak super a moderně. Kůž. Jenomže já se učím anglicky. Chci být jednou natáčet anglický videa. Takže já budu říkat crossbow. Nějaký PewDiePie tady, co? No, určitě. Tak už je podle mě strašně dobrá, že má neomezeně nábojů. Já jdu tam. Počkej, já tím musím se chránit, ona neubírá moc velký damage. Mám brokádu, kámo. Kámo, slyšel jsi to? Ty teď jenom ničí barák a ty, kámo, slyšel jsi to? To je takový to, tady, ten jenom staví. Validní dveře, kdyby se ptal, vůbec tam nejsou zaseklý, jo? Čemu myslíš, že máš ten krumpáč? Jo, aha, my máme krumpáč. Já bych si tam nechal. Myslíš to? Hele, já bych si tam šel tady tudy. Tady tudy tam půjdem. Kámo, nějaká děvka nám tady vybírala. Já, co?
Postoj. Jaro. Pojď. Do prdela. Ty tady máš dveře, ty genie. Zabil jsem ho. Do prdela. Ubíráme. Pojď sem, do mě ukrytu. Ne, Jaro, kde seš? Ten barák se hroutí. Kámo, já jsem dal kill, kolik máš kill ty? Mám jich hodně, jo? Nula. Kámo, já mám jeden. To není hezký zvuk. Počkáme, až odejdou. Na myši zatím, kdyby náhodou jsem chtěl jít. Schovej se takhle. Aha, tak se neschovávaj nikam. Kam jsi odešel? Oni mě podkopali. Já se bojím. Honem. Chceš, když se nás odhodli, počkej, když se... Jo, taky shotgunama. Tak lidi, tuto sice nebo... Dáme si ještě jeden kill, ne? Jo. Ta jednu hru. No tak, čtvrthodinový, jak je to aspoň. Tak jo. Dobře, to hra se sice moc nepovedla, ale na to já si jenom trochu... Hele, aby jsem byl trochu líp slyšet, protože nemám úplně nejlepší mikrofon, tak trochu to snížím. Ale Mikiši bude trošičku pořád... Jo, Mikiši bude pořád dobrý. Oh, já jsem dobrý pořád. Zatím jsi jediný online, ale počkej. Tak já počkám. Jo, dobrý. Počkej chvilku. Ne, nedávej ready zatím. Já se tady musí ještě načít. Jo. 3, 2, 1, teď. Dej ready. Ty jsi nějak buglo a tady mám, jo dobrý, teď mám oči ready. Hele, chybí mi tady 245 a budu mít level 17. Ale pozor, Honzo, teda Nikiši. Nishiki, tak. Já se dobře pletu. Tak pozor, my víš, co my máme? Cože? Víš, co my máme oproti ním? Co? Pivo! Jo, vlastně nemůžu, tak kam jdem? Já bych sem šel do Tomato Town. Jdem do Tomato Town. Protože je to plné másla, které tam není. Máslo, Babiš, prostě politika. Aha, ty už skáčeš. No, to je ten kousek, že jo, teďkonst. Já jdu za tebou, já se bojím. Tak se boj. Natáčíš na YouTube? Mám kanál, ale... OK, dám ho do popisku videa. Mám tam technické problémy, nejde mi tam zvuk, snažím se to vyřešit. Trochu laky. Mám. Dobrý, musím to... Bacha, tamhle jsou týpci. Au, kámo. Tak mám pěkný logi. Co to dělá? Dobrý, už je to v klidu. Chceš pomoct? Do prděle. Do hajzlu. Kde seš? Jsem mrtvej, vole. Mě taky zabili. Hele, já jsem to dělal takhle. Můj kanál nechce být zprostý, tak nebudeme nadávat, jo? Ano, pardon. OK. Dáme retrumpovi. Jo, určitě. Teďka, kdyby někoho to něco zajímalo, to mi přece jenom. Já jako ten ní, já se mi, proč miskliknu. Sluchátka zrovna blbě. Určitě, neboj se. Ty jsi žulka? Počkej. Kník. A mně se to nezmění. Jak to měníš? Já nechci být negrovská holka. Super. Jak to měníš? Já to neumím měnit. Teď dáme ready. Jo, tady ready. Počkej. Ano. Kdyby ti to zajímalo, tak právě natáčíme 10 minut a teď konc 10 sekund, teď. Fakt?
Jo. Už 10 minut. Jo. Teď se pěkně ubíhá. Tak jo, dej ready. OK, OK. Jsem ready. Dej ty ready. Jo, já taky. OK, beru. A teďko by jsem si dal předposlední battle, jestli teda ještě Nikiši může. Nishiki. Nishiki, můžeš? Pardon, on mi říká mým vlastním jménem, ale musí se naučit, aby mi říkal mým herním jménem. Sice tam mám Honza123.cz, ale to je protože Nishiki, nevím, prostě to nešlo. Jo. Protože to nemůžeš napsat. A pokud se nemýlím, tak to nejde přejmenovat. Nebo ne? Nějak to podle mě už to ještě půjde. Jsme si nemohli teď zapnout, nebo vlastně teďkon klasický battle. A potom bychom si zahrali ten nový battle, který přidali, což to je nějaká ta sniper něco. To jsem ještě nehrál, hele. Je to to, že je tam samý sniperky a trap, jak jsou takový ty budláky, víš co? Kam půjdem? Jaro, nikam chceš. Proč? Tam? Tak jo. Ne! Sem! Sem? Tak dobře. Protože víš, že je to Snoopy, to je jako Snoopy. Počkej. To je jako Snoopy, víš? Jo, jo, chápu, chápu, chápu. Chápeme se. Snoopy je... 3, 2, 1, skáčem. Takže teď. Dobře, to je určitě to nej... Hele, já bych sem byl Jara, jo? Ty by jsi byl Nikiši? Nishiki, dobře. Já si to řepadu s Nikiši, jako na kaši se mi to takhle zdá. A to si lidi pletou. No, to si bude každej. Medkit, kámo, medkit. Já mám jenom pumpovací shotgunu. Já mám pistolku ruční šedivou. Ty mám dvě. Trepku. Trepu máš? Aha, trepu mám. Tak musíme chytit Sira Ekariho. Mám poušny, jestli bys potřeboval. Jo! Hele. Ale ty menší, takový ty malenký. Jako myslíš takovou menší věc, se kterou se dá hulit? Takový ty tři. Hele, chceš dárek? Jo, chci dárek. Tak pojď k mížďi. Mám brokovnici. Super. Nepaseš. Jdi za ránama. Kašlu na dveře. Já si je vytvořím. Aha, ještě jedna zeď tady. No a pozor, tady máš ten dárek. Ty vole, já se lak. Tady máš čestku, to je ten dárek. A bum. Oh yeah. Já bych si ty dveře zažaloval. Hele, vidíš ty, Honzo, vidíš ty dveře? Oni je neměli... Jo. Honzo, vidíš ty dveře? A teďko už neexistují. Jo, chápeme se? Ne, počkat. Děkuju. Ne, vyměníš to? A, tady máš je. Já to ani nechci. Dám ti toho vás, když chceš. Poslouchej tu ten zvuk. Mně se ten zvuk hrozně líbí. Kámo, úplně. To je libový zvuk tohle. A víš, jaký se líbí mně? Jaký? Asi nebudem plýtvat moc náboje. Ne, asi ne. Vrať mi ty náboje, please. Jaký? Ty jak jsi tady sebral? Ty jsem sebral. Ostrý náboje. Mám medium a light. Počkej. Ne. Jiný už nemám. Podívej se do jaký patří do tutý. Se nejsem moc jistý. Do tutý? Mhm.
Tyhle? Počkej. Ani jedny z nich, co mám, ani jedny. Tak mi můžeš hodit zpátky. Já vím, jak, já, to jsou takový ty velký, to jsou ty široký, já vím jaký. Když je najdu, tak je dám. Hele, já bych jsem šel do sklepení. Počkej, nejsou. Počkej, to jsou asi ty náboje. To jsou mít, ne, ne, to jsou medium, to jsou medium. Tohle ty jsou light, to taky nejsou oni. Ne, tady, tady dole nejsou teda. Ale jestli chceš... Ale měli bychom jít už do zóny. Víš kde? Tady hned, jo. No, tak máme ještě trochu času. Máme 20 sekund. No, a to je hodně. Plus ještě ten čas, kdy se to bude odebírat, ta zóna. No. Což nebude zase tak moc, podle mě. Čum, policijský auto tady je normálně. Já mám normálně, hele. Ty vole, já jsem se lekl, že už po nás jdu. Pardon, já jsem se lekl, že po nás jdu. To je jedno. Stejně se kým nedostáváš peněžnění. Víš? Tady už jsem to asi loutil. Ne, nebo s kým, jo? Toto, co myslíš, že to je za materiál? Počkej, já jsem tě neviděl. No tady dole, já jsem tady, tady, tak jdu ven. Tady. Víš, tuto, co myslíš, že to je za materiál? Revolver. No a jako z jakýho materiálu, co myslíš? Kvalitní železo. Ne, víš, co to je? Co? Tohle. Ty vole. A teď já jo. Hele, co, z té mý hlavy vyletěly partikly, jako když střelíš do kamene, já jsem kamenná socha. Ukáž, jestli to funguje. Dělej, pojď. No jo, kámo, partikle. Kámo, já už bych šel, hele. Ono, když jde to střed, tak vidím červenou, jakože to, že to hitlo červeně, ale u mě, když se mě střelíš, tak já u sebe vidím partikly, jakože jsem z kamene. Jo, přesně. Kamo, co to je? A, no. To se kdy nevím. To jsou náboje. Jo, v rokovnici tu mám, takže okej. Okay. Já mám taky tuhle, okej. Okay. Tu... Počkej, kámo, já mám celou dobu u sebe ty poušná, nevyužil jsem je. Chceš jeden? Tak jo. Ale poslouchej, nevidíš mě? Toto se hulí. Hezký matroš. Kolik máš? 50 nebo kolik? Vysokyně, mým úkolem je dostat se k tomu rybníku, tomu Loot Lake. Víš proč? Počkej, já miluju Minecraft. Je to můj svět, ve kterým jsem rád. No, můžeš, no. No. Hele, kdybych se měl někdy zabít, tak je to teď. A? Protože mám u sebe zavřený dveře a nejde mi sem kyslík. Děkuji za strom. Tadyhle si pamatuju, že s těma sniper módama, tak tadyhle jsme společně s Goodlikem, to jsme dneska, se jsem to nenatáčil, ale hrál jsem s tím, tak pamatuju si, že tadyhle po nás snipili strašně dlouho a my se to vždycky nedokázali přežít, tady takhle. Pokud vidí očko dobře mé, tak jsem tam viděl mé. Slyším čestu. No já jsem taky tušil čestu. Chceš granát? Myslíš, že k nám něčemu bude? Já ji taky vidím. Ty vidíš čestu? Tady je, na, on je na tom. Tady. Na čem? Tady. Kamu, já na to mám štěstí, já na to mám štěstí. O, fialová. O. A chceš... co to bylo? Tak tueta. Jo, aha. A ona není moc dobrá, tueta. Mám 10 bandáží, kdyby aha, to... tak možná je. Ne. Jo, to je v pohodě. A jestli chceš, tak tu bylám tu stejnou, mám jako Anko... Počkej, Ankomonka, jo, Ankomonka. Ne, dobrý, mě to stačí. Já mám... Já tu druhou stejně vyhodím, takže jestli chceš, tak si ji vem. Tak jo, tak mi dej. Tady máš venku. Tak posledně, koukej, tady tudy nemůžeš proskočit, protože tady je sklo, ale můžeš ho prostřelit.
Jo. To tady miluji na téhle hře. To je důvod, proč se ta hra jmenuje Fortnite. Jo. Protože je to Forknife. Oh yeah, co mám? Já jsem to pochopil, víš proč? Já mám velký matroš. Počkej, možná jsem našel ten náboj, který ty potřebuješ. Oh yeah. Nejsou to tyhle? Jo, jsou to tyhle. Já tady právě mám v inventáři obrovský dlouhý, vypadá to jak raketa. Prostě... Kde už zahrá fotbal? Honzo? Teda... Nishiki. Nishiki. Kde už zahrá fotbal? Já ti dám góla. O, oh, do prdele. Já ten míč vidím zabugovaný, že se teleportuje. Fakt? Jo. On se teleportuje. On se teleportuje. Hele. To je důvod, proč je to Fortnite. A když... Tam se teleportuje. Počkej, víš proč? Když do něj... Počkej, vidíš, že se teleportuje? Jo. To je tím, že to dělá druhý hráč, že nejsi v loadovacích čankách. Kámo, já mám spoustu materiálu, počkej, jsme... Jo, kámo, my jsme v zóně. Wow! Jsem když říkal. Neříkal, sorry. A vidím čestu asi. Já bych tady kempil, co ty? Já si jenom vezmu tu čestu, děkuju. O, já tady slajdu, pojď se podívat. No jo, počkej, já se na to musím podívat zblízka. Čau. Víš, jak tady slajduju? A, vidím čestu. Kde? Tamhle. Ne, nech mi. Ty vole, já jsem tady buglej. Tady jí máš, jestli chceš. Počkej, já jsem tady buglej, už, dobrý. Pojď, tady je nahoře, vidíš jí tady dle? Já jsem tam byl buglej, víš. A tady máš. O, vem si to když tak. A tam je další! No jo, kámo. Počkej, já mám hromadu materiálu. To je moje. Kámo, mám 15 obalů jedné metky. Hoď, já jen tady vyhodím tajlandu strajdu. Tak jako, je to malý? Tak to nemůže říkat sračka, to je moc velká. Kámo, já mám trepku, já bych tady nasídil někde trepku. Kde bys jich sem nasídil? Hele, toto video mám přes půl hodiny, jo? Fakt? Jo. To ne přes půl, skoro půl, sorry. Řekl blbě. Počkej, kam bys nasázel tu trepku, Jaro? Já bych si ji schoval a dal bych sem ostatním jako dárek. Co bych udělal ke vchodu? Kde je tady vchod? Hele, podívej se, my jsme přesně v tom, zase. No, kámo, jo. A nevím, že tam zase, on se to zase zmenšilo, kudy jde, tak jsme. Kámo, já ne, doprostřed bych nechodil, doprostředka zatím ne. Já bych se tady hele. Příště, až se to znova zmenší, tak už postavíme bejsku. Teď těží materiál a stavíme si bejsku teď konst. Já mám hromadu materiálu. Čum, tady je trepka. Dobře, tak ji zničíme. Proč? Ne. Ona se mi ta taková moc železná. Pozor, aby si lépe tam šel, tak ti musím dát zábradlí. Ale tam jsou ty psy. Kde? Tam na té střeše. Oh fuck. Je po něm, kámo, asi. Ne, kámo, počkej. Já tam radši. Honem, prosím, vás mi!
Počkej, ho to dělám. Do prdele. Ale dobře, my teď jsme byli hodně blízko. To jsme byli sedmí, kámo. Hele, teďko. Dáme ještě jednu hru, nebo už končíme? Já bych tohle video ukončil. Jo, tak jo. Takže, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte se hodit like, odběr. Jestli chceš, tak, tak dám do popisku videa i tvůj kanál, chceš? Jo, jo, já ti ho pak pošlu. Jo, tak zatím, čau. Čus bagr lidi.